slide, prosím. Tak, Cicero, jako to víme, že on nám něco říká. Tady například, že jo, herní propaganda, to byl řekl vytáhnout nenávist těhotnou do údolí. Tak tam ten smysl je poměrně jasný, že jo, můžeme k tomu teda přistoupit z několika stran, ale pravděpodobně jde o to, že nějakou těhotnou ženu musíme dostat do údolí, že jo, kvůli určitý nenávist. Je to nějaký opravdu primordiální text na úrovni nějakých jakoby takových těch frází z Levitiku, proč teda jako máme něco dělat s tou těhotnou ženskou, nějakým způsobem se pravděpodobně provinila, že jo. Jo, nějak si hrála buď s Lukem, nebo jako s tou propagandou, těžko říct, ale každopádně Cicero radí vrhnout jí do údolí nebo něco v tom smyslu. Tohleto je interpretace toho výroku. Jo, to je to, co nám ten Cicero říká, ale proč nám ten Cicero něco říká, to je otázka jiná. Já bych poprosil další slide. Ten fenomén, proč teda v tom hledáme, proč nacházíme smysl, jak o tom mluvil Funky v těch naprosto náhodných jako seskupeních určitých slov, tak to je fenomén, který se jmenuje pareidolie. A je to takový to, že prostě v určitých naprosto náhodných strukturách, které nemají návaznost na to, co se teda jako ve světě normálně děje, nacházíme ty vzorce, jo? Tady prostě v tomhle tom obrázku mraku, nebo na té fotografii mraku, vidíme nějakýho chlápka, který má zvláštní účest, který tady jako hrozí, že jo, nějakýmu orlovi, který je dost malej, ale prostě jako nějak tam jako přilítá, tak tam má křídlo, že jo, a tenhle ten je prostě naštvaný, tak mu jako hrozí, no. Tak to je ta pareidolie, že to prostě nacházíme. Je několik známých historických příkladů, kdy ta pareidolie zafungovala hodně silně. Slavný je případ singapurského kultu opičího stromu. Tohle je nějaký strom, do kterého přibližně před 20 lety nabouralo auto, protože prostě jako, já nechci být genderově nekorektní, ale prostě pravděpodobně řídila ženská, prorazila svodidla a opřelo se to tam jako ten strom. Ten strom na několika místech na jeho kůru jako popraskala a teď postupně, že jo, to letilo tam, vytvořilo tyhle ty struktury. No a Singapuřani se toho chytli, protože že jo, tady je krásná opičí tlama, tady má uši, tady má ruku, že jo, to nějak to trochu pobarvili nějakýma rituálníma barvama a prostě začali to uctívat, nosejí tam banány, různý pamlsky a tak, jo, je to prostě jako opičí duch, který se vtělil do toho stromu a jako pro něho tam skutečně je, prostě třeba to nějak jako funguje, ale prostě tohle to je, že krásně v nějakých jako náhodných strukturách nalezneme ten opičí ksicht. Další. Další známý případ pareidolie v praxi je případ jako jednoho poměrně váženého vědce, Konosuke Okamury, což byl paleontolog, který přišel s naprosto úžasnou hypotézou. Jo? On sehnal nějaký jako leštěný silurský vápenec, ono v těch vápencích se často uchovávají nějaký fosílie. A on přišel s hypotézou, že prostě tady na Zemi, že nejde o to, že by teda nějak jako šla ta klasická evoluční posloupnost a vyvíjeli se tady postupně složitější a složitější formy, ale že jde prostě o to, že veškeré formy života tady byly od začátku, ale byly strašně prťavý. A jediné, co jako potřebovali, tak byl ten čas. Jo, Silur to je období prvohor, je to prostě strašně dávno. A on si řekl, no tak jako když jsou dneska lidi, že jo, vysoký 1,80 m a prostě psi jsou velký tak a tak, tak jak asi byli velký v tom Siluru, že jo, tak jako byli mrňaví. Je prostě si takhle jako říznul ten vápenec a teď tam hledal v těch strukturách takzvaný mikrofosílie a našel je tam. Jo, já bych poprosil další slide. Tady nádherná prostě, jo, to je nějaký jako zrnko toho vápence, který je prostě ta malinká lebka, že jo. Jo, to má několik milimetrů a jo, nádherně to připomíná ty větší lebky, které prostě známe z dneška. Tohle to je chudá jako silurská žena, vysoká několik milimetrů, která nese svoje dítě a prostě jako zrovna jí to tam teda jako chytne ten sediment, takže prostě jí to tam jako takhle jako zachová pro ty budoucí generace Konosuke Okamuru, který k tomu přijdou. Hele, zpátky. Jo, tady vidíme další ksichty různý prostě a je to tam všude a je tam toho spousta, on tam prostě našel fosílie psů, lidí, jo, koní, draků třeba, protože ty se draci žili, ale vyhynuli, ty tam měli tu smůlu, že jo, a dinosauři tam byli taky, oni ty draci, to jsou vlastně jen takový jako trochu jiný dinosauři. A
to je ta pane idolie v praxi. My všichni tohle to nějak jako v sobě máme, ten, tu schopnost vyhledávat ty relevantní ksichtoidní formy prostě v prostředí. Poprosím teda další slide. A vidíme, že jako to, co tam vidíme vždycky, tak je jako obličej, jako všem se to někdy stalo, tady máme teda jeden příklad, další příklad, že jo, krásný obličej, další, to je nádhera, že jo, zpátky, tak, jo, to je prostě úplně jako šťastnej, že jo, a jako pak dochází k tomu, že i třeba ve strukturách prostě, které jsou na Marsu, v nějakých jako věcech, tak vidíme prostě nějaký megastavby, jo, tohle to má v průměru třeba několik desítek kilometrů, tam je ta hora, která ale když je správně osvícená, no tak se ví jako obličej. Jo? Tady v těch horách už nic moc jako nevidíme. To si nemůžeme jako říct, tohle vypadá jako hodně zvláštní brambor a pravděpodobně prostě bramborový lidi na Marsu tam jako něco udělá. Co? Prsa. Prsa, no, ne. Jeden prostě ten ksicht a ten zbytek nám nic neříká. Jedem dál. Tohle to vede prostě k tomu, že ty obličeje, zvláště fousatý obličeje, typicky bývají interpretovaný jako určitý zázraky nebo nějaký jako náboženský ukazy. Typický jsou takový ty obličeje Ježíšů na těch toustových chlebech, jsou tam prostě pěkně vypálený, jo. Tohle jsou vyloženě příklady, které byly jako posuzovaný Vatikánem, jestli to náhodou není zázrak, že tam ty fleky spálený jsou takhle nebo takhle na tom sendviči. Tohle to se jako vyeskalovalo v obrovský fenomén, další slide, kdy prostě lidi, jako jejich představa o Ježíšovi na poštu vypadá asi tak takhle, a samozřejmě můžeme si objednat i takový stroj na zázraky, který nám prostě ten správný prostě jako připraví, že jo. Takže prostě ta pane idol je opravdu jako hejbe i tím trhem, když jsme byli teda u toho kapitalismu. Jo, no, proč teda v těch obrázkách vidíme primárně ty obličeje, proč v těch náhodných vzorcích vidíme právě tohle. To řešení, který se teda normálně udává, je tohle to, že prostě zásadní faktor prostředí, který teda naši předci po tisíce generací museli v těch jako třeba v té buši, v nějakém jakoby tom křoví rozpoznat na první pohled, prostě za každou cenu, je ten obličej buď kamaráda nebo nepřítele, jo? Prostě kdo ty obličeje nevyhledával, kdo se na ně nesoustředil, kdo je nebral jako to primární, co v tom prostředí je, tak ten se prostě nerozmnožil a nepřežil, jo? Je prostě, zpátky, je prostě větší problém splíst si lidský obličej se stromem, šutrem nebo židlí, než obráceně, jo? Prostě, když si spletu prostě mrak s nějakým obličejem nebo kus kamene, tak se mi jako nic moc nestane, tak se vylekám a je to v pohodě, ale kdyby to bylo obráceně, no tak prostě mě ten jako ten zbytek toho těla, kterým náleží ten obličej, prostě sestřelí nějakým lukem a je to prostě v pytli. No, takže tohle je to zásadní, proč teda tam vyhledáváme spíš ty obličeje, než ten zbytek těch vzorcích. Tak, další asi. Jo. A co teda Cicero, který jak sám o sobě tvrdí, je inteligentní, ale stojí za vyzkoušení. To, že tam ten obličej vidíme, to je poměrně jasný, to je taky jako záměr, ale my vždycky tak nějak jako víme, co nám ten Cicero říká, ačkoliv jako prostě je to náhodný pseudolatinský text, prostě přeložený překladačem, který v tom ten smysl už sám tak teda nějak hledá, ale my to dál teda interpretujeme. Další, prosím. Jo? Ten smysl je v tom, že jako může být ta pareidolie vizuální, tak může být pareidolie semantická. Tedy, že v náhodným jako souhrnu textu nebo v náhodným souhrnu znaků jsme schopni ten smysl najít. Prostě, jo? Stejně jako jsme schopni najít ten obličej těch mracích. Jo? Tady vidíme, tohle to je prostě naprosto zásadní výrok, herní ani bolest, vozidla, dlouhý lukna, dát luk, je to cena do údolí. Tohle to prostě, jako dřív se lidi na tom světě moc nerozuměli, prostě 10 kilometrů dál už lidi mluvili jiným jazykem, takže prostě když někdo se nám snažil vysvětlit podobnou věc, jo, no tak to znamenalo, že asi má něco na srdci, že jo. Tenhle ten člověk, kdyby něco takového říkal, tak prakticky tvrdí, jako jsou dvě možnosti, buď nám dává svůj dlouhý luk, jo,
protože ten je cený v tom údolí, tam se teda jako chystáme. On nám teda jako nerozumí, my nerozumíme jemu, ale on se nám nějakým způsobem teda snaží pomoct. To znamená, když on přijímá ten luk, tak nám říká dlouhý luk na, dát luk, je to cena do údolí, tak jako super, vezmu si luk a vím, že se mi tam bude hodit. Druhá možnost je, že já mám ten dlouhý luk a je to nějaký výběrčí daní nebo nějaký jako člověk u mýtný brány, který říká jako dej mi ten dlouhý luk, že jo, to je ta cena za vstup do údolí, řekněme, jo, jako jde prostě o to, že z toho kontextu my si v tu chvíli v tom jako úplně zmateným textu dokážeme najít ten správný smysl. Další slide. Je opravdu důležité se domluvit, i když lidi nezdílejí ten jazyk. Jako typickým příkladem jsou tzv. Pidginovaný jazyky, což jsou jazyky, které vznikají na kontaktu několika kultur, které si vzájemně nejsou moc schopni porozumět. Tak pak se tam ty jazyky napůl promíchají, oba se prostě strašně zjednodušují, poseká se to úplně jako na nějakou kostru a na základě tý jsou pak jako ty lidi se schopní domluvit. Typickým příkladem je takzvaný Rusnorsk, což je jazyk, který vyvinuli jako někdy v 17. století prostě ruský obchodníci a norský rybáři, jo? Oni se, ten jazyk prostě má přibližně 50% svojí zásoby z norštiny, 40% z ruštiny, 10% z jiných jazyků a je to opravdu taková meláž slovenskýho, teda slovanskýho a nějakýho jako nordického nebo germánského jazyka. Typický příklad, na základě kterého je vzniklo i to pojmenování těch pidginovaných jazyků, je takzvaný Tok Pisin. Je to jazyk, který vznikl na Papuji Nový Gvineji a přijel tady ostrovech. Ve chvíli, kdy tam prostě přijeli ty britský kolonisti a teď se museli s tou jako lingvisticky strašně různorodou papou nějak domluvit, tak prostě vzniknul zvláštní jazyk, který je takový jako divný, založený na angličtině, pronikají tam ty slova z těch původních jako jazyků těch domorodců. A mimochodem Tok Pisin je hrozně zkomolený Tok Business. Jo, to prostě je zase jako obchodní jazyk a jako naprosto nerespektuje anglický pravopis, ale když se od toho jako nějak oprostíme, tak jsme schopni ten Tok Pisin plus minus jako chápat, no. Ten jazyk má za sebou zajímavý vývoj, vznikla z něj takzvaná neomelanéština. Ty pidginovaný jazyky jsou strašně osekaný, mají minimální slovní zásobu, ale ty takzvaný jazyky kreolský, který vznikají v dalších generacích na těch základech, který tam prostě poskytla ta smíšená populace, tak to už jsou jazyky poměrně normální, které jako umožňují i různý gramatický niance a tak. A to je právě ta neomelanéština, která už má teda jako svůj slovník, všechno, ale jako je to postavený na základech toho Tok Pisin. Ještě je teda další. A dokonce jsou teorie, že angličtina je typický příklad takzvaného kreolského jazyka, to znamená jazyka, který vychází z toho pidginu, protože angličtina, jak víme, tak jako postrádá dost gramatických pravidel, vytváří si ty pravidla občas zvláštní a jedna hypotéza je právě taková, že tam žili, že jo, nějaký ty jako sasové nebo anglové, který pak na základě toho, že se potkali prostě s kmenama vikingů a podobných normanů, tak vytvořili takový jako univerzální germánský jazyk, který opravdu může být jako hodně poznamenaný tou takzvanou kreolizací, že tam teda jako došlo k tomu smíchání a tak. No, to je taková jako odbočka. Jdeme dál. Právě takhle je důležitý se jako domluvit s těma jako strojema, s těma algoritmama i s něčím, co prostě jako my si nemůžeme pomoct, ale ten smysl v tom prostě hledáme, to, že je to jako tady Marek, že jo, který vlastně pracuje dost na základě té náhody, neznamená, že já bych mu neměl chtít rozumět, že jo. Ještě prosím další slide. Takže jako důležitý prostě jako tomu Markovi a podobným entitám jako naslouchat a opravdu tam jako z toho si vytahovat ty kusy moudrosti, protože to, že je to náhodný, neznamená, že tam ta moudrost není. To znamená jenom, že prostě tu správnou interpretaci tam dodáváme až my, jo. Ty slova, to je jenom takový jako nějaký materiál, na základě kterýho může teda pracovat ta naše kognitivní kapacita. Dál? Jo, už si pamatuju, co je. Každopádně, už od počátku, co teda Cicero vznikal, ještě dřív, než byl plně automatický, ještě když to byly prostě jenom kusy přeloženýho lorem ipsum, tak jsem si tak nějak jako kategorizoval čtyři typy výroků, který teda Cicero nám sděluje. Jo?
První z nich je Dada, už to tady teda jako zaznělo. Cicero občas jako se utíká k tomu dadaismu, prostě se vyřádit opravdu jako, jako semiotický terorista, tak tam jako váže pěkný dadaistický verše. Další jeho výroky spadají do kategorie praktická rada. Jo? To je důležitý v tom, v té změti, jako rozpoznat to, co se nám teda ten protějšek snaží jako vysvětlit v tomhle smyslu, jako co nám pomůže v budoucnosti. Další je pravda. To je ještě semanticky vyšší kategorie. To je něco, co není nějaká rada vhodná pro tuto konkrétní dobu. Je to prostě něco, co platí jako obecně a furt. A poslední, že jo, semanticky nejrůznější je citát ze Stopařova Průvodce galaxií. To prostě nejen že se tam jedná o nějakou jako extrémně hlubokou myšlenku na úrovni pravdy, ale ještě to má takzvaný hláškový potenciál, že prostě je tam takový ten drive, že je to prostě pěkně napsaný, je to vtipný a všechno prostě jako dohromady. Takže úplně původní hypotéza byla, že tak jak stoupá relevance, tak jak teda jako zpátky, tak jak stoupá ta relevance těch jednotlivých výroků, tak by měla vstoupat jejich četnost v tom, jak je rozpoznáváme v tom materiálu, co nám sice dodává. Stejně jako častěji poznáváme v mracích. Obličeje, méně často třeba zvířata a ještě méně často židle, tak stejně tak bychom nejčastěji měli prostě poznávat v těch jeho výrocích citáty ze Stopařova Průvodce nebo něco podobného, pak teda ty pravdivý výroky, pak rady a pak teda dadaistický vtipy. Tak, prosím dál. Já dám pár příkladů k každému výroku. Tohle to jsou příklady, které se ještě týkají jako úplně starého rozložení, kdy prostě ten Cicero nebyl automatický, ale kdy prostě někdo přišel, přeložil si prostě fůru toho lore ipsu normálně jako z té pseudolatě do češtiny a pak teda vybíral výroky, které by mohly být zajímavé. Jo, tak třeba první. Zítra prvek adaptér ceny některých komodit, návrhář je lup, moje psychika je, alespoň někdy, že si přeje, aby terapie jako lep. Znamení těch významů jako spousta, ale prostě když jako člověk, že určitě nějakého toho Tristana Tzaru, o kterém teda taky Honza Kubíček mluvil, tak jako to je prostě tohleto. Další. To může být uložen než omáčkou na oficiálních stránkách točit života, fotografování není. Jo, to zase přichází trochu do toho poetismu a dejme tomu. Další. Bohužel, zatímco nenávisti ekologické, autor přečtení Ahmed banány frustrace. Jo, banány frustrace, to by mohlo být, tak by se mohl jmenovat manifest dadaismu, ale nikdo by si to nekoupil za tímhle účelem, že jo. Hele, nekecejte, tam někdo mele. Tak. To má to propaganda a nepřipouští se šipkami, ale občas bylo Japonsko. To je další takový výrok. Praktická rada, tam mám víc příkladů jeden. Může vám pomoci s šipkami, není nic jiného, fotbal není problém před pitím. Tam to jako message je jasná, že jo. Další. Dokud fanoušky skvělí, použijte luk a šípy, ale strach, ale stojí za to. No, další nadená rada. Tohle je, tam není ani prostě syntaktická chyba. Tohle, vyberte si pohodlné praktické a energetické politiky, jako potom bych se podepsal, že jo, další. Jen pamatujte, že bylo řečeno, že je to jen vrstva čistého být spokojený s výsledky. Dal, jako, no vůbec nic velkého, muže, můj, z hodně stresu, jen nezapomeňte chytit kuchyň. On radí hospodyňkám, že jo, jo? Velký muž, hodně stresu, ale nezapomeňte chytit kuchyň, prostě to je to hlavní. Pravdivý výroky mají často povahu nějakého jako čínského mudrosloví nebo prostě nějakého obecního citátu od velikána tohohle formátu. Zase mám pár příkladů, projedem to. Celý někdo někdy teď, to je nádherná pravda. Další. Neexistuje žádná planeta Země v průměru. To není průběh výběrového řízení života. V dnešní uspěchané době nemůžeme mít prostě lepší moto. Další. Bohužel je to Země byla vytvořena, aby z dobí Země byl člověk, který má rád nebo sleduje širokou škálu nějakého salátu. Tou povahou je to někdo na úrovni ničeho, tak pravil Zaratustra, jo? To je prostě jasný, jo? Bohužel, a jo, no, jeden dál. Rusko však není ani jak pořád. Ta pravda se může vztahovat i takhle jako přízemní řekněme geopolitickým tématu. Nesnáším bolest, jo? Evidentně, každý nesnáší bolest, jo? To je prostě pravda jak vyšitá. Další.
potřebuju občas salát. No, to je taková trochu reklama, že jo, ale tak jako řekněme, že on to tak skutečně má. Ještě jednou. Pokud nevstává. Jako těžko říct, kam to zahradit jinam, že jo, ale jako řekněme, že to je pravda, jo, to je jako věcný ekvivalent, ale dejme to. Tak, poslední kategorie je ten citát z toho stopařova průvodce, zase teda nějaký příklady. Everybody těhotné studentky, bohužel, ale jejich obavy, jejich nastavení, je to trochu je, že můj protein. To prostě říká nad ránem na nějaký tý planetě nějaká jako zvláštní existence, ne že by to tam bylo, ale prostě kdyby tam být mohlo, že jo. Další. Jsem hrdý na investiční společnosti nebo planety. To je jako, to je prostě slatý barfas, který jako se tak jako taky pouští pusu, že jo. Další. Jak již bylo řečeno, bych chtěl popřát se jeho vězího masa. To je jako evidentní, že nějaký jako to mimozemský etnikum má prostě určitý jako sociální normy, které prostě jsou důležitý a dodržovaný. Jeden. Možná, že postel je vyrobená. To je super, no. On sice, než se mu zakázalo používat nesmyslný slova, díky tomu jako vymakanějšímu algoritmu, tak měl oblíbenou postavu ze stopařova průvodce, která tam není, a ta postava se jmenuje Joomla. A Joomla neumí gramatiku a je prostě jako takový lůze to je. A třeba říká Joomla sám, položit fotbal, chytit nějakou jednu postel. To je jako jasný, co tomu Joomlovi se tam jako honí hlavou. Každopádně výroky tohoto typu bych řekl, že lze jako bez rozpadku zařadit mezi citáty ze stopařova průvodce galaxii. 9 minut. Jo. Proteiny postrádají smysl, zatáhněte vpředu. To je jako, to říká jedna postava druhý, když letějí nějakou tou lodí, že jo, a prostě jako zároveň teda jako debatují na úrovni různých forem života, ale zároveň jako se snaží tomu druhému vysvětlit, že ta páka prostě má být v jiný poloze, že jo. Tak. A je to skutečně takhle, jako došli jsme k těm výsledkům, my jsme hodnotili, teda to jsem hodnotil já, původních 67 výroků, který vznikly tímhle tím klasickým způsobem, že někdo jako ručně překládal kusy lorem ipsum a vyhledával v tom ten smysl. Tak se na to mrknem. Dopadlo to takhle, jo? Tady máme, tolik bylo realistických výroků, tolik bylo praktických rad, tolik bylo pravd a tolik bylo citátů ze stopaře. Jako statisticky to bylo testováno, chý kvadrát test vyšel na úrovni signifikance takový, že to prostě může být klidně náhoda, jako. Jo? To znamená, že ta naše původní hypotéza si úplně nestojí pevně v kramflecích. Já bych poprosil další slide. A tak máme teda hypotézu alternativní, která byla formulovaná, že vlastně ta relevance je ve všech těch čtyřech kategoriích výroků. Že prostě praktická rada je nadrazená, že pravda je nadrazená praktický radě, citát ze stopaře je nadrazen pravdě, ale dada je zase nadrazená citát ze stopařova průvodce, ale dada je zase určitým způsobem nadrazená ta praktická rada. Ale ta relevance spočívá v tom, že tam přichází tzv. Kopanec poznání. Jo, to je taková teorie, odkud vlastně plyne vtipnost vtipů, že se naučíme něco novýho, něco, co je třeba jako nesmyslný a z toho jako úvodu to nevyplývá a za to nás prostě jako mozek odměňuje tím, že se jako zasmějeme, zvýší se hladina endorfinů, všichni jsou jako šťastní a tak jako vyhledáváme další vtipy, vyhledáváme další netradiční poznání a tak dále. My jsme se rozhodli tomu přistoupit ještě jinak. V tu chvíli, kdy byla tato pilotní studie provedená, tak prostě vzniknul tady Marek Tullius Cicero ve své současné krásné podobě, kde už není ten jeden interpretátor, který sám překládá to lorem ipsum, ale on prostě náhodně bere kusy slov, snaží se jim přišknout co nejlepší význam. Tam je jedna úroveň toho paraidolického vědomí. Ale zároveň to sype jako v normálním čase na ty stránky toho jako cicero.blázin.cz, což teda asi jako znáte. A lidi si tam prostě jako ty jednotlivé výroky vybírají a nějakým způsobem je topujou. To znamená, oni vybírají ty výroky mezi tou znětím mraků, vybírají ty jednotlivosti, které měly určitý zajímavý tvar, abych tak řekl. Jo? To znamená, tady najednou do toho vstupuje další slide. Kolektivní paraidolické vědomí na další úrovni a z toho balastu mnoho a mnoho lidí prostě vybírá ty jednotlivé fragmenty a nějakým způsobem je hodnotí. Další slide. Bylo uděláno toto. Za minulý rok, 2015, alespoň jeden hlas dostalo 1500 výroků.
My jsme vzali všechny ty výroky a udělali jsme 1500 otázek, které jsou zobrazované v náhodném pořadí, tadyhle v tom softwaru, prostě Qualtrics, kde se dá jako hodnotit, do jaký kategorie by lidi ten výrok zařadili. Jo? No, já jsem na to najal brigádnici a dal jsem jí za to asi 700, prostě, aby to tam jako narvala všech prostě těch 1500 výroků. A tyhle ty výroky jsou přístupný skrze takový jako odkaz, projekt Cicero sdílel, já jsem ho sdílel taky. Kdybyste o to měl někdo zájem, tak jako já jsem teda myslel, že bych tady udělal nějaký úpis, že byste poslali jako svoji mailovou adresu, abyste se pak na to koukli. Ale spíš to udělám tak, že prostě normálně přes projekt Cicero, přes Facebook v následujících dnech všem jako speciálně pošlu ten odkaz a poprosím je o účast. Protože zatím, jako ta myšlenka je taková, že vzhledem k tomu, že se jako zobrazují v náhodném pořadí, tak jako takhle, není v normálních lidských možnostech projet všech 1500 výroků a všechny zařadit. Já jsem to zkoušel a nepovedlo se mi to, ale to jsem to jako vymyslel. Jo? Ale prostě, když každý těch výroků hodnotí třeba 50 nebo 100 a těch lidí bude dost, tak je vysoká pravděpodobnost, že většina těch výroků bude hodnocená aspoň jednou, některý víckrát a tam už se může koukat na tu schodu. Jestli to lidi hodnotí různě, nebo jestli pro všechny to je ta pravda. Jo? Tak. To je teda tenhle ten Qualtricsový engine, ve kterém se to hodnotí teď, ale jsou z toho zajímavé výsledky. Další slide. Takhle vypadají preliminární výsledky. My tam máme přibližně 15 lidí, kteří si to jako zobrazili a klikli na pár těch odpovědí zatím, prostě jako docela minimální úspěšnost. Ale dohromady oni klikli 638krát. 638 výroků bylo zařazeno. Většina z toho je jakoby jenom jednou, ale v těchto těch kliknutích je, že třeba některý výrok byl hodnocený dvakrát, úplný minimum z nich třikrát, jo? A takhle vypadají ty lidský volby. V souladu, jo, jako tady vidíme, že jo, výsledky chi kvadrát testu, to prostě jako tady vidíme na hladině signifikance, prostě, že to není žádná jako náhoda. Vypadá to tak, že tady nám ta hypotéza jako drží, jo? Že prostě pravda je v tom textu nacházena častěji než rada a citát ze stopaře je nacházen častěji než pravda. Ovšem tady nám naprosto dominuje dada, která jako topuje prostě radu skoro dvojnásobně, ty ostatní o něco jako taky, jo? To jo, takhle to teda vypadá, jo? Jedeme dál. Problém je, že jsou tam výrazný individuální rozdíly. Já jsem mezi těma odpověděma jako identifikoval svojí, jako zpátky. Povedlo se mi jako kategorizovat 279 těch výroků a zase jako je to nenáhodný a já, který jsem formuloval tu původní hypotézu, jsem byl přesně v souladu s ní, jo? Nejčastěji jako je stopář, pak pravda, pak rada, nejmín dada. Jo, to znamená, tam je nějaký prostě jako, tam je nějaká tendence to potvrdit. Tady je další zajímavý respondent. Já jsem si myslel, že je to Funky, ale Funky říkal, že těch výroků jako ohodnotil asi 20 a ten člověk dělal 119, jo. A je evidentní, že ten člověk jako nachází v těch výrocích pravdu a nachází tam dada, ale jako nenechá si moc poradit a stopaře jako taky moc nedává, jo. Zase jako naprosto nenáhodný. To znamená, je důležitý koukat se nejen na to, jak si ty výroky stojí, je důležitý potom jako posléze, tak?